Muzikou. Horňáckou cymbalovou muzikou. Kubíci. Děkuju. My jsme s lovečákama jeli před měsícem zhruba na kosení luk na Horňácko, je tak Tondo. Na Novou Lhotu, což je dědina v rámci okresu Hodonín. Nejvíc položená, jak říká Tonda, ale chtěl jsem říct jinčí věc, že to je dědina v rámci okresu Hodonín a je to tam pořád daleko jak svině. My jsme tam vyjížděli o 5 ráno, dojeli jsme tam až někdy kolem, myslím, 6:30 nebo kolikáté a je to tak daleko, že člověk mezi tím aj může umřít. A nestalo se to teda nám, ale stalo se to, jestli víte, ten slavný boxer Mohamed Ali, tak ten právě v ten den zemřel a zemřel zrovna, když my jsme vlastně přijeli do té Nové Lhoty. A když jsme teprve vyjížděli jako z Lovčic, tak říkali v rádiu, že je teda v nemocnici, že je ve špatném stavu, že se toho snad dostane. A nakonec to teda nepovedlo. My jsme teda všetci přežili, i když na Horňácku tam se vůbec nepije víno. Jendo, poprosím Jendu Kružicu, jestli nám k tomu může něco říct. Na Horňácku se vůbec nepije víno, oni nás tam napájali pořád gořálko, my aj tak jsme přežili a všetci jsme kosili, takže tak, jak to je? Krásný dobrý večer, já vás chci pozdravit jménem mužského sboru Chotár. To není žádná pravda, je v atletice mužský desetiboj, ženský sedmiboj a je horňácký trojboj. A to je? Pivo, gorauka, takže na Horňácku se pije absolutně všecko. Tak nás jste teda drželi asi zkrátka, protože my jsme měli jenom jedno boj a to bylo gořálka a kosení. Tak dvojboj vlastně, gořálka a kosení. Já se ještě chci zeptat, mě nejde do palice, jak se Horňácku může říkat Horňácko, když to je skoro nejjižnější, nebo Horňácko je vlastně na jihu a Dolňácko, Kyjov je na severu, jako to má logiku. Já do tohoto se nebudu montovat, já bych požádal našeho nejvzdělanějšího člověka tady, doktora Jurku Miškerika, který by nám k tomu něco pověděl, protože já do toho se já nebudu plantat, ale nám se babi lubia. Mně právě napadlo, jestli no, to má něco společného tady s těma partiama hore dole, nebo jak no, to bývá. No, jdeme na Dolňáky určitě, protože ty Dolňáčky jsou určitě vybavené na vrchu, takže. Ty Dolňáčky mají vysoko sukně hlavně, že? Tak, a tak, jo. Tak jo. Řekněte nám ještě něco o vašem sboru, kdy jste vznikli, kolik vás je, proč jste tady poprvní a já. Tak lidi to určitě zajímá. Po dlouhé demokratické debatě na zkouškách, kterých máme tak 2 za 2 roky, jsme dospěli k názoru, že jsme vlastně sbor solistů z různých dědin, protože Jan je z Lipova, Tonda z Velké, Luboš, je Javorničan, Jura Vrbčan, a my dva no, tady z vlastně. Už tam vy z těch dědin moc nemáte, takže no, tak tam je asi Horňácko, je asi 8 dědin, no, ale nejsme zastoupení všetci, protože když nám ty zástupci dědin poslali těch solistů některých na zkoušku, tak zase nám odešli muzikanti. Takže zostalo nás tolik, co nás zostalo, no, tak některý jsou aj na Marovce. Ono je to vždycky taková ta fluktuace. No a jináč prezentujeme to Horňácko kromě té Nové Lhoty, asi od toho Javorníka, po ten Lipov, včetně těch Vrbek a tak jako snažíme se. A pijete na zkouškách? No tak, kdo piju, umre, že? A kdo nepiju, tak umre též, takže pijeme. Já vám nechám prostor ke zpěvu. Mužský sbor Chotár Horňácka s hudeckou cymbalovou muzikou Kubíci.
Alena, ona mě zahraje.
nech nás lidé vezmu v reč. Ej, pojďme chlapci, Dunaju, kde nás lidé z Horňáska, z Hudeckou cymbalovou muzikou Kubíci. Já jsem říkal každému sboru, že mají prostor 6 minut, já jsem to teda úplně nestopoval, ale myslím, že to trošku přetáhli, ale podle toho potlesku bych řekl, že vám to zaž tak nevadilo. A dojeli z největší dálky, takže jim to odpusme. Bylo to dobré, děkujeme, chlapi. A přijel se...